Ahoj fanoušci, mám pro vás nové video, tentokrát top 5 nejjedovatějších pavouků světa. Doufám, že se vám bude video líbit. První pavouk je pavoučík brazilský, Pounafera, též nazýván banánovým pavoukem. Žijícím v Jižní Americe je považován lidmi nejjedovatějším pavoukem světa. Jeho jed se dá srovnat s jedem přestíše. Jed způsobuje poruchy dýchání, oběť ochne a zadusí se. Pavouk má rozpětí nohou 16 cm. Často je ukryt v trsech banánů, které putují ze supermarketů po celém světě. Druhým pavoukem je slíkanec největší. Atragibustus. Tento pavouk je přezdíván sydnijským tabiákem přivezeným do Sydney z Austrálie. Je nejagresivnější z pavouků. Většina pavouků se vyhýbá lidským obydlím. Tenhle pavouk vyhledává obydlí za účelem hledání potravy. Když se pavouk zaleká, zakousne se do oběti. Oběť dostane plnou dávku jedu a do 15 minut umírá. Třetím pavoukem je koutník jedovatý, Loxolotus clusa. Samotářský pavouk žijící ve Spojených státech amerických. Je agresivní, útočí na celní stěny a způsobuje velké vředy. Rány po koutnutí se nehojí v řadu několika měsíců. Přizdívá se mu houslový pavouk kvůli vykreslenému tvaru na hlavohrudi. Životním prostředím jsou tmavé jeskyně, nory hlodavců nebo lidská obydlí. Čtvrtým pavoukem je černá vdova. Vyskytuje se v Americe a v Indii. Nejjedovatější pavouk a nejčastěji kouše lidi v stebobraně. V severní Americe kouše 2500 lidí ročně. Samičky jsou lesklé černé a na zadečku mají zespoda červené přesýpací hodiny. Samičky jsou vzácní, protože samičky je po spáření využijí jako potravu, aby mohly nakrmit svá narozená mláďata. Otrava se projeví červenými fleky na kůži, které silně pálí, bolestmi svalů, křečmi, nevolností a stíženým dýcháním. Má jeden z nejsilnějších jedů, ale produkuje ho velice málo. Úmrtí nastává jen zřídka. Písečný pavouk. Pavouk žijící v Jižní Africe, přezdívaný šestioký krabí pavouk. Sakerius znamená vrah, lidé po jeho kousnutí málo kdy zemřou. Účinky jeda jsou bolestivé. Žije celý život zahrabán v písku, čekající na svou kořist. Je prokázáno, že do 5 hodin usmrtí králíka. Jed způsobuje svalové křeče, poškození cév, rýdnutí krve a rozpad celého těla. Bez jídla přežije celý rok. Nezapomeňte dát like, pokud je tu někdo nový, tak odběr. A v dalších videích...